Takže vítejte u informačky od Mýtuse a chci vám jenom říct, že Let's Play provozujeme měsíc a jeden den. Představte si to, dneska je 14. listopadu a začali jsme 13. října. 13. října byl den, co to bylo za den, říjen, 13. Ve čtvrtek jsme začali točit první Let's Play, to byl ten můj Minecraft, tenhle. Pak se tam objevil X-Menův Minecraft, pak jsme začali dělat Redstone, blablabla. A pak se to tak začalo brutálně rozjíždět, jo? No a chceme ještě poděkovat za odběratele, no sice jich moc není, lepší než nic, ale stejně děkujem. A chceme poděkovat, a je to neuvěřitelné, za měsíc shromáždit 980 shlédnutí. To je náš docela dobrý ten. Takže vám děkujeme za tohle. A doufám, že budete chodit, koukat na naše videa i dále a budete klikat na tlačítko odběr taky hodně často, protože čím víc odběrů, tím bude víc videí, čím bude víc shlédnutí, tím bude ještě víc videí a když budete to dohromady, tak bude hrozně moc videí. Takže doufám, že to bude takhle dál, že to bude ještě líp dál, o hodně líp dál a můžete potom očekávat víc a víc videí. Takže já bych se tímhletím rozloučil a sejdeme se zase příště u informačky, to nebe informačka, ale děkovačka na 1000 shlédnutí, jo? Takže zdar!